Déšť bičoval starou dodávku Damiana Torrese s nemilosrdnou zuřivostí, jako by se sám vesmír spikl, aby mu připomněl, jak moc je sám a jak blízko je katastrofě. Stěrače, unavené a vrzající, prohrávali svůj boj s přívalem vody. Každý jejich pohyb byl jen zoufalým gestem, které na okamžik odhalilo rozmazaná světla Kolumbusu ve státě Ohio, aby je v zápětí zase pohltila tma. Na sedadle spolujezdce ležela obálka s posledním upozorněním od elektrárenské společnosti. V peněžence měl přesně $47. $47, které ho měli udržet nad vodou, jeho a jeho 7letou dceru Amelii až do další výplaty. A na ošuntělém kalendáři, visícím na zdi v jejich malém bytě, byl červeným fixem zakroužkovaný den, který se blížil jako popravčí četa. Za 3 týdny začínal jeho soud. Před 6 měsíci byl Damián vedoucím směny ve skladu středně velké logistické firmy. Nebyla to práce snů, ale platila účty a dávala mu dostatek času na to, aby byl otcem, kterým chtěl být. Pak se to stalo. Z firemních účtů zmizelo $50,000 a všechny digitální stopy, pečlivě sfalšované a nastražené, vedly přímo k němu. Jeho nadřízený, Richard Whitmore, muž s oslnivým úsměvem a ledovýma očima, stál před policií a s předstíranou lítostí jim vysvětloval, jak moc byl Damiánem zklamaný. Věřil jsem mu, řekl a potřásl hlavou. Byl jako můj mladší bratr. Byla to lež. Richard byl ten, kdo peníze ukradl, aby zakryl své masivní dluhy z hazardu. A Damián, tichý a pracovitý svobodný otec, byl dokonalým obětním beránkem. Damián si nemohl dovolit právníka. Přidělili mu veřejného obhájce, unaveného, ale laskavého pana Florese, jehož stůl se prohýbal pod tíhou spisů lidí stejně zoufalých jako on. Důkazy vypadají špatně, Damiáne, řekl mu pan Flores při jejich posledním setkání. Ale věřím ti, něco mi na tom nesedí. Budeme bojovat. Bojovat. Damián už nevěděl, jestli v sobě ještě nějaký boj má. Pracoval na 2 směny v jiném skladu na druhém konci města, nakládal krabice od soumraku do úsvitu, jen aby udržel střechu nad hlavou. Spánek byl luxus, který si nemohl dovolit. Jediné, co ho drželo pohromadě, byl tichý slib, který dal své ženě na její smrtelné posteli před 5 lety, že se o jejich holčičku vždycky postará. Amelia byla jeho slunce v nekonečné bouři. Byla to kreativní duše s hlavou plnou hvězd a kapes plných pastelek. Každému, koho potkala, kreslila obrázky, pošťačce, prodavačce v obchodě a dokonce i mrzutému sousedovi o patroníž. Její svět byl plný barev, i když ten Damiánův se zcvrkl do odstínů šedé. Budeme v pořádku, že tati? Ptala se ho každou noc, když ji ukládal do postele. Její malá ruka sevřela jeho, mozolnatou a unavenou. Ano, andílku, lhal, políbil jí na čelo, zatímco mu v hrudi bušil strach. Vždycky budeme v pořádku. Motor jeho dodávky zakuckal 1, 2krát a pak s žalostným zasténáním stichl. Zastavil uprostřed ničeho, na opuštěné silnici lemované stromy, které se v porivech větru ohýbaly jako truchlící postavy. Damián udeřil pěstí do volantu. Ne dnes. Prosím, ne dnes. Zkusil znovu nastartovat. Nic. Jen cvakání startéru. Vyčerpaně si opřel hlavu o volant a zavřel oči. Chtělo se mu křičet. Chtělo se mu plakat. Ale nemohl. Musel se dostat domů k Amelii, která na něj čekala u jejich sousedky, paní Marinové. Staré vdovy se srdcem ze zlata, která hlídala Amelii zadarmo, protože viděla dobro v jeho očích. Právě když se chystal vystoupit do deště a jít pěšky, uviděl před sebou v dálce záblesk červených světel. Elegantní červený sedan stál na krajnici s blikajícími výstražnými světly. Část Damiána, ta unavená a zlomená, mu šeptala, aby to ignoroval. Máš dost vlastních problémů. Nikdo se nezastaví pro tebe. Proč bys měl ty? Ale pak se mu v mysli ozval hlas jeho matky, hlas, který už léta neslyšel. Charakter je to, co děláš, když se nikdo nedívá, Damiáne. Je to, jak se chováš, když se všechno rozpadá. Povzdechl si. Jeho matka měla vždycky pravdu. Vytáhl z přihrádky starou baterku, nasadil si kapuci a vystoupil do ledového lijáku. Když se přiblížil k autu,
Uviděl za volantem siluetu ženy. Vypadala, že telefonuje a její tvář byla napjatá frustrací. Damián jemně zaklepal na okénko. Žena sebou trhla a s nedůvěrou se na něj podívala. Viděl v jejich očích strach. Vysoký muž v promočené mikině, vynořující se ze tmy uprostřed bouře. Nevyčítal jí to. Ukázal na kapotu jejího auta a pak na sebe a snažil se vypadat co nejméně hrozivě. Stáhla okénko jen na malou škvíru. Mohu vám pomoci? Zeptal se a překřikoval hluk deště. Myslím, že mám píchlou pneumatiku, řekla. Její hlas byl pevný, kontrolovaný, ale slyšel v něm podtón stresu. Čekám na odtahovku, ale prý to bude trvat nejméně hodinu. To je dlouhá doba v takovém počasí, řekl Damián. Mám v dodávce hever a klíč na kola, jestli mi dovolíte. Zvládnu to za 10 minut. Zaváhala a zkoumala jeho tvář. Viděla únavu v jeho očích, ale také něco jiného. Upřímnost. Něco v jeho klidném vystupování ji přesvědčilo. Přikývla. Během několika minut Damián pracoval. Déšť mu stékal po tváři, mísil se s potem, ale jeho ruce se pohybovaly s jistotou a efektivitou. Žena vystoupila z auta a držela nad ním deštník, i když to bylo marné gesto. Oba byli během chvilky promočení až na kost. Nemusíte to dělat, řekla. Všichni občas potřebujeme pomoc, odpověděl, aniž by zvedl hlavu od utahování matic na náhradním kole. Moje máma vždycky říkala, že laskavost je jediná investice, která se vždycky vrátí. Když skončil, vstal a utřel si ruce do hadru. Hotovo. Mělo by to vydržet, dokud se nedostanete do servisu. Žena na něj ohromeně hleděla. Nevím, jak vám poděkovat. Prosím, dovolte mi, abych vám zaplatila. Sáhla do kabelky. Damián zavrtěl hlavou. To není nutné, jen buďte opatrná. Trvám na tom, alespoň mi řekněte své jméno. Damián Torres, řekl s malým unaveným úsměvem. Děkuji vám, Damiane Torresi, řekla a její oči se na okamžik setkaly s jeho. Byly to pozoruhodné oči, inteligentní a pronikavé. Jste dobrý člověk. Neřekla mu své jméno. Otočil se a šel zpět ke své dodávce. Když se posadil za volant, uvědomil si, že se jeho vlastní motor jako zázrakem rozhodl spolupracovat. Nastartoval na první pokus. Možná se mu jeho investice laskavosti vrátila dříve, než čekal. Když odjížděl, viděl v zpětném zrcátku, jak tam ta žena stále stojí v dešti a dívá se za ním. O 3 týdny později stál Damián v chodbě okresního soudu. Vzduch byl cítit antiseptikem a potlačovaným strachem. Na sobě měl oblek, který si půjčil od pana Florese. Byl mu trochu velký v ramenou a malý v pase a připadal si v něm jako podvodník. Amelia seděla na lavičce vedle paní Marinové a soustředěně kreslila. Kreslím, soudce, zašeptala mu, když se k ní sklonil. Dávám mu kouzelné kladívko, aby mohl opravit všechny špatné věci. Damiánovi se sevřelo hrdlo. Políbil ji na vlasy. To je skvělý nápad, Andílku. Všichni povstaňte, ozval se hlas soudního zřízence. Damián vešel do soudní síně číslo 4 a jeho srdce mu bušilo jako válečný buben. Posadil se vedle pana Florese a upřel pohled na prázdné soudcovské křeslo. Cítil na sobě pohledy. Porota, prokurátor a v zadní řadě seděl Richard Whitmore, který vypadal ustaraně a soucitně. Ten had. Dveře za pódiem se otevřely a dovnitř vešla soudkyně v černé róbě. Soud okresu Franklin nyní zasedá, předsedá vážená soudkyně Viktorie Ashfordová. Damián zvedl hlavu a jeho dech se zastavil v plicích. Byla to ona, žena z bouře. Osvětlení bylo jiné, její vlasy byly stažené do přísného drdolu a její tvář byla skryta za maskou profesionální nestrannosti. Ale nebylo pochyb. Byly to ty samé inteligentní, pronikavé oči. Srdce mu kleslo až do žaludku. Tohle je konec. Nemůže předsedat jeho případu. Je to střet zájmů. Bude se muset vzdát a on dostane soudce Pattersona, starého bručouna, o kterém se říkalo, že posílá lidi do vězení za špatné parkování. Ale soudkyně Ashfordová nehnula ani brvou. Její pohled přejel po místnosti, krátce se zastavil na Damiánovi, ale neprozradil nic. Žádné poznání. Žádný náznak, že se kdy předtím setkali. Možná se mýlil.
Možná to byla jen shoda náhod. Soud začal. Prokurátor předložil svůj případ. Předložil vytištěné e-maily, sfalšované finanční záznamy a digitální protokoly, které všechny ukazovaly na Damiana. Vypadalo to zdrcující. Pan Flores se snažil, zpochybňoval každý důkaz, ale bylo to jako snažit se zastavit lavinu holýma rukama. Damian cítil, jak se mu svět hroutí. Myslel na Amelii, jak čeká na chodbě. Kdo jí bude číst pohádky na dobrou noc? Kdo jí bude držet za ruku, až bude mít strach? Pak promluvila soudkyně Ashfordová. Její hlas byl klidný a ostrý jako ocel. Pane prokurátore, řekla, a podívala se na hromadu papírů, které byly předloženy jako důkaz. Toto jsou všechno fotokopie. Kde jsou originální digitální soubory? Kde jsou metadata ze serverů společnosti? Prokurátor zamrkal. Vaše ctihodnosti, věříme, že tyto dokumenty jsou dostatečné? Já nevěřím, přerušila ho. V tomto případě je mnoho nesrovnalostí. Obhajoba tvrdí, že důkazy byly zmanipulovány. Jediný způsob, jak to zjistit, je provést kompletní nezávislý forenzní audit firemních serverů. V soudní síni zavládlo ticho. Bylo to velmi neobvyklé. Takový krok obvykle soudci nenařizovali, pokud o to obhajoba výslovně nepožádala a nepředložila pádné důvody. Prokurátor protestoval. Richard Whitmore v zadní řadě zbledl. Váš protest se zamítá, řekla soudkyně Ashfordová. Nařizuji forenzní audit. Tento soud se odročuje na 2 týdny, dokud nebudou k dispozici výsledky. Udeřila kladívkem. Když odcházela, její oči se na zlomek vteřiny setkaly s Damianovými. Tentokrát v nich něco bylo. Tichý vzkaz, který jen on mohl pochopit. Nebyla to fantazie, poznala ho. A právě riskovala svou kariéru, aby mu dala šanci. V soukromí své kanceláře se Viktorii Ashfordové třásly ruce. Opřela se o stůl a zhluboka dýchala. Když před pár dny uviděla jméno Damian Torres na seznamu případů, srdce se jí zastavilo. Muž z bouře. Muž, jehož tichá důstojnost a nezištná laskavost na ni tak zapůsobily. Její první instinkt byl případ odmítnout. Etika to vyžadovala. Ale pak si vzpomněla na svého staršího bratra Marka. Před 15 lety byl falešně obviněn z trestného činu, který nespáchal. Jejich rodina neměla peníze na dobrého právníka. Systém ho semlel a vyplivl do vězeňské cely. Zemřel tam o 5 let později. Právě tato nespravedlnost přivedla Viktorii na práva. Přísahala, že bude bojovat za lidi, jako byl Marek. Kdyby se vzdala Damianova případu, dostal by ho soudce Patterson. A Viktorie věděla, že Patterson by se na důkazy ani pořádně nepodíval. Viděla tu samou systémovou lhostejnost, která zničila jejího bratra, jak se chystá pohltit dalšího nevinného muže. A tak udělala rozhodnutí. Porušila pravidla, aby ochránila spravedlnost. Pokud se to někdy provalí, její kariéra skončí. Ale když se podívala na Damianův spis, na fotku jeho usměvavé dcery, věděla, že neměla na výběr. O 2 týdny později se všichni znovu sešli v soudní síni. Vzduch byl nabitý napětím. Na stole soudkyně Ashfordové ležela zapečetěná zpráva od forenzního experta. Dostala jsem zprávu od doktor Kimové, oznámila. Zjištění jsou jednoznačná. Otevřela zprávu. Audit odhalil, že finanční prostředky nebyly převedeny z terminálu pana Torrese. Byly přesměrovány přes sérii proxy serverů, aby to tak vypadalo. Skutečný převod byl iniciován z počítače v kanceláři vedoucího skladu, pana Richarda Whitmora. Všichni se otočili na Richarda. Ten vyskočil na nohy a potil se. To je lež. Zmanipuloval to. Zpráva dále uvádí, pokračovala soudkyně Ashfordová klidným hlasem, že převedené prostředky byly sledovány na offshore účet, který byl propojen s online sázkovými weby. Účet byl otevřen na jméno Richard Whitmore. Richard se zhroutil zpět na židli jako loutka s přestřiženými provázky. Všechna obvinění proti panu Damianu Torresovi se s okamžitou platností a s předsudky zamítají, prohlásila soudkyně Ashfordová a její hlas se rozlehl síní. Záležitost pana Whitmora se postupuje úřadu okresního prokurátora k trestnímu stíhání. Udeřila kladívkem, zvuk byl definitivní jako úder hromu. Damian seděl jako přikovaný. Slzy mu stékaly po tvářích. Je po všem, je volný.
Zvedl hlavu a podíval se na soudkyni. Usmála se. Byl to malý, téměř nepostřehnutelný úsměv, ale pro Damiána to znamenalo celý svět. Když opouštěl soudní síň, zřízenec mu podal složený kus papíru. Byla to Amelína kresba, soudkyně superhrdinka s kouzelným kladívkem, a na zadní straně, napsáno elegantním písmem, byla jedna věta. Někdy se investice vrátí. O 6 měsíců později stál Damián v uličce s automobilovými potřebami v železářství, kde nyní pracoval jako zástupce vedoucího. Práce byla stabilní, plat dobrý a hlavně byl každý večer doma, aby mohl Amelii uložit do postele. Život se pomalu, ale jistě vracel do normálu. Promiňte, ozval se za ním známý hlas. Mohla bych dostat radu? Otočil se a srdce mu poskočilo. Byla to Viktorie. V džínách a jednoduchém svetru vypadala mladší, uvolněnější. Soudkyně, vydechl. Usmála se. Mimo soudní síň mi prosím říkejte Viktorie. A zdá se, že mám opět problém s autem. Ukázala na baterii, kterou držela v ruce. Pomohl jí vybrat tu správnou a pak se odhodlal. Nikdy jsem vám pořádně nepoděkoval. Nemáte za co, řekla tiše. Jen jsem dělala svou práci. Ne, nedělala, řekl a podíval se jí přímo do očí. Riskovala jste pro mě všechno. Proč? Viktorie si povzdechla. Protože jste se v té bouři zastavil a pomohl cizí ženě, i když jste měl na bedrech tíhu celého světa. Ukázal jste mi, že dobrota stále existuje a já jsem vám to dlužila. Pak mu vyprávěla o svém bratrovi. Stáli tam, mezi regály s motorovým olejem a stěrači a sdíleli své příběhy o ztrátě a nespravedlnosti. V tom obyčejném železářství se mezi nimi zrodilo něco neobyčejného. Smím vás a vaši dceru pozvat na kávu a horkou čokoládu? Zeptala se Viktorie. To bychom moc rádi, odpověděl Damián s úsměvem, který poprvé po měsících dosáhl až k jeho očím. To byl začátek. Jejich rande se často konala v parcích, zoologických zahradách a na dětských hřištích. Amelia Viktorii zbožňovala. Nazvala ji Vicky a kreslila jí desítky obrázků, které si Viktorie hrdě vystavovala ve své strohé kanceláři a proměňovala ji v galerii dětské radosti. Damián sledoval, jak se tato silná, kontrolovaná žena uvolňuje v přítomnosti jeho dcery, jak se její smích stává častějším a její oči teplejšími. Zamiloval se do ní, hluboce a beznadějně, a ona se zamilovala do něj a do malé rodiny, kterou tvořili. O rok později Damián naplánoval dokonalé požádání o ruku. Piknik v jejich oblíbeném parku, západ slunce, schovaná láhev šampaňského. Svěřil Amelii malou krabičku s prstenem, aby mu ji v pravý čas podala. Samozřejmě, že to byla katastrofa. Amelia, nadšená svou důležitou rolí, zakopla, krabička vyletěla do vzduchu a přistála přímo před čenichem zlatého retrievera, který si ji spletl s hračkou a utekl s ní. Následovala chaotická honička po celém parku. Damián nakonec zahnal psa do kouta u blátivé louže, vyměnil krabičku za půlku svého sendviče a vrátil se k Viktorii, celý od bláta, zadýchaný a zoufalý. Klekl si na jedno koleno, přesně tak, jak si to neplánoval. No, tohle nešlo podle plánu, řekl a otevřel zablácenou krabičku. Ale náš život taky ne, je to chaotické, nepředvídatelné a někdy i trochu zablácené. Ale nechci to prožívat s nikým jiným. Viktorie Ashfordová, vezmeš si mě? Viktorie se smála, až jí tekly slzy. Ano, řekla. Ano, vezmu si tě. Jejich svatba byla malá, konala se v zahradě za budovou soudu. Amelia, v roli květinové dívky, poskakovala uličkou a rozhazovala okvětní lístky s takovou vervou, že jich pár přistálo i v přísném účesu soudce Pattersona. Paní Marinová plakala dojetím a pan Flores pronesl přípitek na spravedlnost, laskavost a kouzelná kladívka. Když si vyměňovali sliby, Damián řekl: v bouři si byla moje světlo. A Viktorie odpověděla: a ty si byl můj přístav. O mnoho let později, v domě, který byl plný smíchu a kreseb připevněných na lednici, seděli Damián a Viktorie na verandě a dívali se, jak teď už dospívající Amelia hází míč jejich zlatému retrieverovi.
Damián vzal Viktorii za ruku. Vzpomínáš na tu noc v dešti? Každý den, odpověděla. Byla to ta nejhorší a zároveň nejlepší noc mého života. Jedno malé rozhodnutí, zastavit, pomoci. Akt laskavosti, který se vlnil časem a prostorem, opravil nejen píchlou pneumatiku, ale i 2 zlomené životy a vytvořil rodinu tam, kde kdysi bylo jen zoufalství. Protože někdy, když se všechno zdá ztracené, stačí jen malý čin dobra, aby se celý svět obrátil správným směrem.